Jako další knížku, kterou zařadím do svého čtenářského deníku, tu mám. Vlastně bych to měl dát spíš takhle. Je Memento od Radka Jona. Já vím, dneska, když se řekne Radek Jon, tak si všichni vzpomenou na Večkaře, že jo? A na vlastní bulvy. Ale nicméně Radek Jon dřív psal i docela dobrý knížky. Memento je jedna z nich. Je to v podstatě o drogách. A to si nedělám srandu. Je to on prostě, pokud si to dobře vzpomínám, tak on v podstatě jakoby v té komunitě drogujících lidí strávil několik měsíců, nevím, možná i let. A napsal o tom docela velice zajímavou knížku, v podstatě je to takový smyšlený příběh. Myslím si, že ale, že spousta věcí nejeli, jakoby ty jednotlivé epizody jsou zkrátka, se podle mého názoru zakládají dost napravě. Napravdě je to o klukovi, který na začátku, že jo, vyzkouší drogy, začne fetovat, potom jde na vojnu, je to teda ještě, odehrává se to před revolucí, takže jde na vojnu, tam v začátku jako seká latinu, ale potom ho tam nějaký mamosi voják zase a zase ho tam k tomu dostane a v podstatě postupně se z toho normálního kluka stane úplná troska, dokonce má i přítelkyni, dítě, spolu mají, ale už nevím přesně, jak to teď probíhá, nicméně tady se dívám, že jména osob, jejich životy a někdy smrt se staly předlohou pro tento text, jsou změněna. To znamená, že to vypadá, že je to hodně velká pravda. Jo, víte co, teď si právě vzpomínám, že tady na konci, myslím, píše, že ten kluk skutečně žil v té době, kdy to vydal. Je to z roku 87, tohle vydání samozřejmě. A mám pocit, já se tady... Jo, tady je, že v roce 85 byl seznam oznamných látek upraven. Hlavně je to o pervitinu teda. Jo, tady je to. Dne 9.12.84, 3 měsíce po svém propuštění z psychiatrické léčebny, byl Michal Otava nalezen vlastní matkou Marii Otavovou, která mu přinesla jídlo ve stavu hlubokého bezvědomí. Takže vlastně ten příběh se odehrává na začátku 80. let. Samozřejmě ty jména jsou změněný, nicméně všechno, co se tady píše, je pravda. A jako popravdě řečeno, když jsem to četl, tak jsem byl neuvěřitelně vyděšený z toho, jo. Jednak z toho, jak prostě ty drogy ho totálně úplně rozložily. No, nebo vlastně nejenom jeho, ale všechny ty jeho známí. A nebudu daleko od pravdy, řeknu, že mě to docela vyděsilo, jo. Takže určitě doporučuji přečíst, je to velice zajímavá knížka. A doporučuji.